Most, nacházející se pod Lipenskou hrází, je již delší dobu uzavřen. Jeho ostění se zábradlím je v havarijním stavu. Do nynějška byl ve vlastnictví Úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových, který se ho dlouhodobě snažil zbavit. Okolní obce ale neměly o koupi mostu zájem. Jeho oprava by totiž vyšla na miliony korun a to si nemohli dovolit. Nyní proběhla aukce a most tak bude mít nového majitele. Most je, jestli se nepletu, už několik měsíců uzavřený, jak pro pěší, tak pro dopravu. A byl nám nabídnut za 1 korunu, ale je tam tak velká investice, že obec si nedovolila si ho koupit. A pokud je mi známo, tak proběhla aukce a most by měl v dohledné době mít svého nového vlastníka. Čili přijde ze státu nebo z Úřadu pro zastupování státu věcích majetkových na fyzického vlastníka, ten se o ten most bude starat, doufám. Most je důležitý zejména pro místní obyvatele části Dvorečná, pro cestující z vlakového nádraží a pro zaměstnance elektrárny, kteří takřka nemají možnost zvolit jinou trasu a vyhnout se tak poškozenému mostu. Pro obec je jeho uzavření komplikací. Nový vlastník by měl být znám v nejbližší době. To převzetí by mělo následovat v řádnu dnů, čili budeme říkat do 15 dnů by asi měl být znám fyzický vlastník a potom asi obec vstoupí s vlastníkem do jednání a bude se snažit prostě pro občany vyjednat používání mostu jak pro pěší, tak pro dopravu do 3,5 tuny. Odbor rozvoje města Sokolova předložil radě města návrh na schválení nabídky spolupráce s povodím Ohře. Komplexní a dlouhodobý záměr má řešit obecně protipovodňová opatření na Ohři, ale také přístup k řece z pohledu města. Povodí Ohře si nechalo zpracovat analýzu neboli jakýsi projekt, přičemž by rádo čerpalo státní dotace na provedení a realizaci protipovodňových opatření. A samozřejmě, protože řeka Ohře protéká celým městem, tak jsme v tom jejich kolotoči těch dotazů nemohli chybět a my jsme rádi, že nás oslovili. Samozřejmě, že jsme se k této aktivitě rádi připojili, ovšem s podmínkou, jak bylo napsáno, že na to povodí Ohře bude čerpat dotační tituly, takže v tomto případě bychom se rádi připojili a vydali jsme kladné stanovisko. To protipovodňové opatření by mělo spočívat v tom, že po celém břehu, pokud bereme po proudu, tak pravou stranu a částečně i nalevo, by měly být protipovodňové zítky ze železobetonového tělesa. Nám to nevadí, ale přeci jen jsme jednu připomínku měli, docela logickou. My už dlouhodobě bojujeme právě s tím, že minimálně ten břeh za Lidickým nábřežím, to znamená za těmi paneláky, které tam jsou, tak po celé délce bychom rádi to protipovodňové opatření řešili mnohem komplexněji. My bychom ho rádi řešili třeba násypovým valem, tak aby zde vznikla buď to promenáda, myslíme si, že to bude do budoucna jednou krásné místo k procházení sokolováků, anebo lépe, aby jsme třeba zde umístili ještě cyklostezku, to znamená, že cyklisti, kteří teď projíždí po asfaltové cyklostezce, tak by si třeba i mohli vyjet na ten vál a zase vidět trošku tu řeku z jiného pohledu. Takže tuto připomínku my jsme povodí Ohře poslali. Samozřejmě chápeme, že pokud jsou nějaké finanční náklady s tím spojené zvýšeny právě, protože měníme tu železobetonovou zítku za násypový vál, tak do budoucna město Sokolov je ochotno se bavit o možné nějaké spoluúčasti, ale samozřejmě teď už předbíháme. Ale to zásadní je, že jsme se k této aktivitě připojili a rádi. Přístup k pravému břehu Ohře již dlouhé roky omezuje parovod, který by konečně mohl zmizet. Ten přechod na druhý břeh Ohře je komplikovaný právě tím parovodem, který tam teď vede. V současné době tam realizujeme úplně novou, nádhernou, krásnou krejcerovou lávku. To znamená, že ta spojnice bude opravdu pěkná a ten parovod, ten břeh jízdí. Nicméně dobrá zpráva v tom je ta, že odstranění tohoto parovodu zase souvisí s jiným projektem a to v režii dodavatele tepla Sokolovské uhelné. Ta nyní mění strategii, půjde formou dvou plynových kotelen na území města. To znamená, že ten páteřní parovod, který vede z Tisové, tak už teď bude postrácet smysl a nebude takový problém prostě jej odstranit. Takže věříme, že tento břeh i díky opatření protipovodňovému, i díky tomu, že věřím, že zmizí ten obludný parovod, tak opravdu získá na atraktivitě. Na levém břehu se rozkládá rozvojové území a během sezóny zde funguje také vodácké tábořiště.
Ten levý břeh, alespoň v této části, úplně tak aktivně, co se týče protipovodňových opatření, řešit nemusíme, protože v nedávné době došlo k jakémusi přepočítávání těch záplavových nějakých období, to znamená desetiletá, stoletá voda. My jsme toto dělali v rámci toho, že na tom druhém břehu chceme zasíťovat pozemky, to znamená, že tam počítáme, že by mohlo vzniknout 50-60 parcel a příležitostí pro rodiny, které chtějí mít cokoliv rodinný domek. A ta levá strana opravdu bude velice atraktivní, protože už se tam v jedné lokalitě bourají ty ohyzné garáže, které tam byly. Navíc tam vedle vzniknou, jak už jsem říkal, rodinné domky nebo parcely pro rodinné domky. Už je tam teď atraktivní lokalita oddychová a konec konců zmiňoval jste i to tábořiště a ty dnešní dny nám dávají opravdu jasný důkaz o tom, že nejenom Ohře, ale to vodácké tábořiště v Sokolově má své místo, protože to jezdí denně stovky vodáků a i to tábořiště je opravdu hodně využíváno a je to jakousi vstupní branou do našeho města. Výhledově je celá lokalita směrem k jezeru Medard pro město příležitostí k dalšímu rozvoji. Otevření přístupu k řece Ohři je pak logickým krokem, který místu dodá na atraktivitě. U příležitosti z tého výročí vzniku samostatného státu vzniklo v Praze na Novém Městě Muzeum československých legií. To popisuje historii jednotek dobrovolného zahraničního vojenského odboje. Chceme zde přiblížit právě ty osudy československých legionářů, těch vojáků nebo těch občanů, kteří stáli u zrodu československého státu. Máme to rozdělit do několika etap. Máme zde takovou tu výstavu základní, tam je, říkáme tomu pracovně, labirint, kde jsou osudy těch jednotlivých bojišť na území jednotlivých států, východní fronta, západní. Pak máme prostřední část, to jsou zase různé artefakty, vyznamenání a zbraně a všechno, co je spojené s tím životem legionářů. A pak je poslední část, které stojíme nyní, a to jsou již vlastně výstrojní součástky, abychom si přiblížili, jak vlastně ty naši předkové vypadali, v čem chodili a co měli na sobě. Byli to ti vlastenci, kteří se přihlásili do armád spojeneckých, do armád dohody, aby bojovali za takovou ideu, která byla v té době strašně vzdálená, za vznik samostatného státu. První zárodky byly v Rusku, kde bylo přes 700 československých krajanů, kteří tam pracovali, žili tam a vstoupili do carské armády. Ve stejné době jako v Rusku vznikla česká jednotka i ve Francii. Do československých legií se nakonec zapojilo více než 100 000 Čechů. Detailně prohlédnout si můžete třeba uniformu francouzské cizinecké legie z počátku první světové války, kterou nosili příslušníci roty na zdar. Vidíte červené kalhoty, modrý kabát a vlastně je to takový pozůstatek toho dávného válečnictví, kdy vlastně byly ty barvy výrazné a v tom terénu byla hodně vidět a nebyla vlastně ještě jako přizpůsobená tomu modernímu pojetí válečnictví. Oproti tomu další z uniform, ta americká, je úplně jiná. To už je zase uniforma z konce první světové války z roku 1917-18. Ta už je vlastně, dá se říct, téměř soudobá uniforma. Je zelená, khaki barvy, má plynovou masku, přilbu. Kromě uniform v muzeu uvidíte i řadu zbraní, které legionáři nosili. Jde například o bodáky nebo bajonety. Lukáš Kubát, Televize Praha. Z výstavy František Kožík 1909 až 1997 v Muzeu Brněnska v Rajhradě památníku písemnictví na Moravě přivezla její autorka Miroslava Šudomová spisovatelů v cestovní psací stroj. Do expozice jej získala před rokem a půl. Po skončení výstavy už putoval přímo do Panského domu. Dostali jsme krásný dárek od rodiny Kolérovy, psací stroj, na kterém psal František Kožík nemnoho svých literárních děl. Pamatuju si, to vzpomínala paní Kožíková Alenka, dcera pana Kožíka, že slyšela přes jedno patro, jak pan Kožík psal, jak klapkal do toho stroje. Byl nějakou dobu vlastně v Rajhradě, kde byla výstava k dílu Františka Kožíka, k osobnosti Františka Kožíka a koronavir nám to na chvilku pozastavil. Přítel Františka Kožíka Josef Koller nechal kdysi vyrobit i poštovní známku. Spisovatel mu zase věnoval svůj psací stroj. V Uherském Brodě se narodil a hezký je, že se tam narodila i maminka, ačkoliv to jsme nevěděli, ne? A u Uherského Brodu táta rád jezdil už také kvůli Komenskému. Přátelé tam měl, zmínila jsem Josefa Kollera, který se staral velice o udržení vzpomínky na tátu.
No a když mohl, tak tam rád jel. Takže já zase jsem ráda, že tam je knihovna Františka Kožíka. Právě v Panském domě bude už Kožíkův psací stroj vystavený natrvalo a čtenáři jej spatří po prázdninách. Závodiště Lysá nad Labem připravilo na úterý 6. července druhý ze svých velkých překážkových vrcholů, memoriál Evy Palizové o pohár hejtmanky Středočeského kraje. Letošní ročník byl emotivní hned ve dvou ohledech. Běžel se přesně 10 let po odchodu legendární jezdkyně a trenérky, která po roce 1989 výraznou měrou přispěla k rozvoji závodiště v Polabských lesích a předala koňařskou štafetu svému synovi a vnukům. Eva Palizová zemřela 6. července 2011, jen několik hodin před začátkem dostihového dne. Nejnovější edice jejího memoriálu, která se konala před zaplněnými tribunami za přítomnosti hejtmanky Petry Peckové a řady dalších hostů z politiky i společnosti, byla zřejmě nejlépe obsazená za celou existenci dostihu. Horkým favoritem byl vítěz předchozí dvou ročníků Eneas, do jehož sedla se vrátil žokej Jan Kratochvíl. Mezi jeho soupeři však vyčnívali letos neporažený Herr Him a vítězka loňské velké vroclavské i Crystal Cupu Cosmic Magic. O dobré tempo se postaral Valach Turdus. Eneas se za ním usadil na druhé pozici, zatímco Herr Him a Cosmic Magic se pohybovali uprostřed osmičlenného pole. K prvnímu pádu došlo na jednom ze živých plotů, kde skončily naděje hnědáka Mišo Kongo s Ondřejem Velkem. Druhý dramatický moment přišel na irské lavici. Cosmic Magic sice překonala, ale těsně za překážkou ztratila jezdce Jana Odložila. To se ukázalo jako rozhodující moment. Eneas nasadil k trháku a při posledním zabíhání za lesík měl už výrazný náskok. Do cílové roviny vbíhal zcela osamocen a Kratochvíl si pohlídal zadržené vítězství o 12 délek před Larizánem a Herr Himem. Sedmiletý hřebec stáje Statek Blata Český ráj završil čistý hattrick v memoriálu Evy Palizové. Pro Jana Kratochvíla to bylo 4. vítězství za sebou a pro trenéra Josefa Váňu dokonce 5. Rovinové části programu vévodili dva dostihy třetí kategorie. V ceně města Milovice na 1700 metrů udržela svou letošní neporazitelnost pětiletá klisna Falcon Baby ze stáje Three Hearts. Někdejší dvojnásobnou vítězku klasického Oaks nezastavila nejvyšší nesená hmotnost v poli 62,5 kg ani skutečnost, že vedoucího muže letošní jezdecké statistiky Jaromíra Šafáře musela v jejím sedle na poslední chvíli nahradit Dana Bořánková. Falcon Baby nenašla přemožitele ani při svém třetím letošním startu a porazila o 3/4 délky Tropical Bonda a tuž finál. Také v ceně Tip Sport na 1300 metrů se radovala jezdkyně. Loňská vítězka B-Flow Ladies Cupu Simona Laubeová měla v Lise nad Labem úspěšný den a stejně jako Dana Bořánková získala dvě vítězství. V tomto dostihu dovedla k jistému úspěchu 8letého Bělouše Facts and Figures ze stáje MS Racing. Svěřenec trenéra Luboše Urbánka se prosadil o dvě délky před klisnami Secret Passion a Manolou. Areál Českotřebovského gymnázia po několikaleté odmlce znovu hostil streetballový turnaj, kterým sportovci vzdávají hold mistru Janu Husovi. Jednalo se tak o návrat k tradici započaté před více než dvěma dekádami. Jsme se rozhodovali, jestli to bude na zimním stadionu nebo na gymnáziu kvůli počasí. Byly to nervy, ale nakonec to dopadlo a myslím, že to je ideální. Takže prostě tady to prostředí je ideální pro tenhle sport a areál je úplně top. Top výkony se před samotným hlavním kláním chtěli blízknout mládežníci. Jejich měření sil nakonec královali pták Crew. Další program, včetně společného fotografování a oficiálního zahájení, naznačil, že tato událost nebude v uvozovkách pouze o sportu. Organizátoři totiž opět mysleli na charitu a uspořádali sbírku. Byla nazvaná Společně pomáháme Kačence, což je 8letá holčička tady z Český Třebový. Bohužel má velký zdravotní potíže. Ty se vyhnuli členům týmu, které se zapojili do již předesílaného hlavního turnaje. V jeho základní části se mužské výběry utkaly v 6 skupinách po 6 celcích. Ženské trojice byly rozděleny do dvou skupin o 6 družstvech. V sestavě jednoho z nich se objevila vicemistryně světa a mistryně Evropy v basketbalu Hana Horáková. Já jsem tady poprvé a ač jsem slyšela od svých kamarádek o České Třebové samé superlativa, tak i to předčilo, protože organizace je úžasná, týmy mají kvalitu, že člověk fakt si musí jako máknout, aby vyhrál zápas. Spoustu vyhraných zápasů má na svém kontě legendární Michael Jordan. Ten sice nedorazil, přesto byl díky výzdobě na jednotlivých hřištích na turnaji zastoupen. Stejně jako další patron, někdejší reprezentační kapitán Pavel Pumprla, který vyzdvihl hlavní sportovní přínos celé akce, jež se hrála bez rozhodčích. Výhod to má spoustu a hlavně to, že v
to léto není tak hluchá sezona, jak normálně, aby se 2-3 měsíce sedělo doma a jak jinak si užít to léto, než zase basketem a v akci tohohle rozměru ještě o to lepší. Na závěr ještě doplníme výsledky. Mezi muži zvítězil tým You Shall Not Pass. Ženám královaly Lucky Bastardky. Výtěžek sbírky činil 21 000 korun.